Ahoj. Mohla bych se s váma kamarádi? Jasně. Mohli bychom jít na procházku. Dobrý nápad. Musíte odčarovat kočku princeznu Solimánskou. Ahoj Víly, dostali jsme tři úkoly od zlých čarodějnic. První úkol je, abychom proměnili kočku v princeznu Solimánskou. Řekněte, kočko, kočko, proměň se v princeznu Solimánskou. Hej, co tady chcete? Já jsem král Bezďák. Chceme ti proměnit tvou kočičku, protože je to zakletá princezna. Tak dobře, tak dobře. Kočko, kočko, proměň se v princeznu Solimánskou. Moc děkuju za osvobození. Pomůžu vám s úkolem. Děkujeme. Další úkol zní, abyste řekli bílé paní, aby přestala chodit po závratu. Ahoj, kouzelné bílé. Čarodějnice už nám prozradily a i druhý úkol. Máme říct bílé paní, aby nechodila pořád po zábraní. Řekněte jí, aby potom zábraní nechodila, jinak si ublíží. A poslechne nás? Určitě. Tak dobře. Dobrý den, bílá paní. Vy dlouho už takhle chodíte? 1001 den. A to vás to pořád baví? Můžete si ublížit. Už s tím přestaňte. Tady jde to bezpůsob. Dobrá, zase jste uspěli, ale tentokrát už neuspějete. Protože třetím úkolem je s kamenou zakletou rebelku proměnit v živého člověka. Ahoj Víly, čarodějnice nám dali třetí úkol a ten úkol zní, že máme rebelku, která je zakletá v sochu, proměnit na dívku. Můžete nám? Řekněte jí, že Severní a Jižní království vedou proti sobě válku a rebelka se probudí. Rebelko, Severní a Jižní království mají válku. Cože? Válka?